vyšla nová kniha, podle mě velmi zajímavá, od Pavla Hoška. Marko Čermák, který ho určitě všichni znáte, tak nám k tomu udělal úplně novou ilustraci. Našeho milého hosta, docenta Pavla Hoška. Bravo! Bravo! Umí! Univerzity Karlovy, který jsem přijel zdaleka, ač teda děkuju mu moc, protože že přijel i přes povinnosti, které měl důležité, tak to stihl všechno včas, jak jsme naplánovali. A jednak teda k té knize, on se asi nějak vyjádří sám, o čem vlastně kniha je a co si můžete dočíst a nějakou myšlenku. Ale jenom bych rád řekl, že jsem vlastně sledoval ten vývoj té knihy od začátku, nebo jsem se snažil sledovat, a myslím si, že si Pavel Hošek dal jako opravdu velkou práci s tou knihou při čtení materiálu, při studování tady těch věcí, a myslím si, že ta kniha, já jsem ji četl, a že je velmi zajímavá, velmi originální a čtivá. Tak to bych rád ještě řekl, a po tom, co Pavel Hošek krátce promluví, tak vám tu knížku, pokud ji máte, tak podepíše, pokud ji nemáte, tak si ji ještě můžete zakoupit za 160 Kč. A poté může Pavel Hošek i s vámi třeba, když budete mít zájem, potom pohovořit i přilehlém restauračním zařízení. Tak to podobně jako více, jo, když budete chtít. Takže to je za mě všechno, a ještě tady máme, pokřtíme knihu, jestli to podržíte, tak pokřtíme knihou Vodu ze Sázavy. Ano, úžasný. To opravdu podjeme. No, je to vidět, pojďte to. Pojďte. Teče to? Teče to. Takže to bude stačit. Tak. A teď teda poprosím Pavla Hoška o nějaké slovo ke knize. Tak, dámy a pánové, vážení přátelé, dovolte, abych vás pozdravil a poděkoval vám, že jste přišli na toto malé zamyšlení a slavnostní uvedení té knihy. Já bych rád milého Vojtěcha Hanuše, předsedu Sdružení přátel Jaroslava Foglara, trochu opravil. On mluvil o mém velkém úsilí a velké práci. Já musím říct, že pro mě málo co za posledních mnoho let bylo takovou radostí a dělal jsem to s takovou chutí jako přípravu téhle knížky. Abych začal ten příběh od začátku, já ve skutečnosti mám tady v ruce jinou knížku, psanou ručně, mojí rukou, a sice v roce 1987, kdy mi bylo těch pověstných 13 let. A tehdy já jsem v takovém domě starém na půdě objevil několik knih Jaroslava Foglara. Tehdy byly, jak víme všichni, těžko dostupné. A já musím říct, že když jsem tak zalistoval a začetl se, tak se se mnou začalo něco dít. Najednou jsem stál na prahu zkušenosti, kterou asi mnozí z vás, co jste tady, znáte, nebo jste ji měli podobnou. A musím říct, že ačkoliv jsem se s Jaroslavem Foglarem osobně setkal jenom jednou a ještě na dálku, protože přijel jednou na takovou besedu pro čtenáře do Jičína, do městské knihovny, kde jsem tehdy bydlel, tak ten můj kontakt s foglarovským světem byl teda téměř výlučně literární. Tak musím říct, že mi to změnilo život. Tahle knížečka ve skutečnosti je deníkem mimo jiné zaznamenávajícím výpravy klubu Rychlých šípů. Takže jako mnozí jiní a někteří z vás, co vás tady vidím a o kterých to vím, jsem přešel od slov k činům, a po tom foglarovském chvění, které mě úplně změnilo způsob pohledu na skutečnost a stalo se ze mnou něco velmi silného, čemu vlastně do dneška úplně nerozumím. Tu knížku Evangelium podle Jaroslava Foglara jsem napsal do jisté míry proto, abych se pokusil tomu sám porozumět, co se mnou tehdy stalo v těch 13 a 14 letech. Protože to byl tak zásadní otřes, tak zásadní proměna vnímání světa kolem. Stal se ze mě tedy hledač jezerní kotliny a stínadel a toho všeho, co asi vám je mnohým velmi povědomé. A musím říct, že když jsem posléze už jako mladý dospělý v 19-20 letech nakonec jaksi
se vydal na cestu duchovního hledání a částečně také duchovního nalézání. A dospěl jsem tedy k těm duchovním otázkám a možná některým odpovědím, o kterých taky trošku píšu v té knižce. Tak když jsem se ohlédl zpět, tak pro mě ta etapa od 0 do 20 let života, těch prvních 20 let mého života, když jsem se teda v těch 20 díval přes rameno, měla jednu naprosto zásadní zlomovou, několik let trvající etapu, která byla pro v podstatě všechno, co následovalo, úplně určující. A to bylo setkání s Jaroslavem Foglarem. Říkal jsem si, co je to za kouzla a čáry, čím to vládne tento pan spisovatel, kterého, jak říkám, jsem teda vlastně vůbec neznal než jednoletmé setkání, ačkoliv se přiznám, že jsem několikrát přešlapoval na Prahu toho domu v Křišťanově 18 a sbíral odvahu zazvonit a nezazvonil jsem. Takže na rozdíl od některých, o kterých jsem o tom potom četl, tak jsem tedy nakonec Jaroslava Foglara nenavštívil. Nicméně, i pro mě, jako pro autory některých knih o Jaroslavu Foglarovi, tahle moje knížečka je trochu splátka dluhu. Tak moc vděčím Jaroslavu Foglarovi, jeho představivosti, jeho fantazii, jeho vidění světa, které mi nějakým způsobem dokázal prostředkovat svými knihami, že jsem vždycky cítil závazek vůči němu, ať jsme se neznali. A několikrát jsem se v těch letech nadcházejících zkusil začíst do třeba Stínadelské trilogie. Úplně se mi to nedařilo, už jsem měl takové ty okoralé, dospělé postoje čtenářské. Už jsem to nějak neuměl nastartovat, znova to číst dětskýma očima. Až pak se mi stalo něco, co možná bych doporučil některým z vás ke zvážení. Moje dvě dcery, 10letá a 12letá, které tedy mezi tím také splálo jejich skautské srdce a přidali se do skautského oddílu, tak si dali říct, a Foglarovky jsme začali znovu číst před spaním, teda já jsem je četl nahlas a oni poslouchali. Já jsem si trošku říkal, ono tam moc těch dívek není, jestli je to chytí, chytilo je to nesmírně. A mně se přes to, co se začalo dít s mými dcerami v tom správném věku, najednou někde hluboko ve mně otevřelo to foglarovské chvění, které teda jsem zakoušel v těch 12, 13, 14, 15 letech, ke kterému jsem vlastně touhle cestou našel znova nějaké spojení. Tak musím říct, že pro mě to bylo jako, pro mě to byl nečekaný dar, že se ještě jako po 40 také nově a silně setkám s nejvlivnějším, nejdůležitějším spisovatelem mého dětství. Takže tak, jak vlastně úplně končím v té knize, tím, že vlastně zacituji název onoho sborníku z roku 2000, já jsem vždycky prostě to v sobě tak cítil, ačkoliv oddílová přezdívka Jestřáb úplně mi nepatří na ty, protože jsem nebyl členem Foglarova oddílu, tak jsem to vždycky cítil tak Jestřábe díky. Jestřábe díky za to, co to pěkně říká Alfred Strejček. Jestřábe, otevřel jste v nás světy, které jsme jenom tušili. Jaroslav Foglar ve mně otevřel světy, které jsem jenom tušil. A proto jsem napsal tu knížku. Proto jsem nějak znova zpátky tam, kde jsem byl, když mi bylo 13, a jsem za to velmi vděčný. Tolik, přátelé, ta knížka se zabývá právě spojitostí mezi tím mým neobyčejně silným foglarovským obdobím a tím duchovním rozměrem skutečnosti nebo pojetím pravdy, krásy a dobra, ke kterým Foglar otevírá oči a ukazuje cestu. A takovým, řekněme, duchovním zakotvením těchto
největších nebo svatých hodnot, podle kterých nějak orientujeme svoje životy. Takhle nějak se to ve mně poskládalo v tom mém příběhu, takhle nějak jsem o tom napsal knížku. Děkuju vám za pozornost. Tak pokud byste chtěl někdo tu knížku podepsat, tak... No, jasně. A mám... Kdo to prodává? Já tam možná napíšu ve Sluneční zátoce. To bylo hezky. Nakonec jeho, že? Nebo tu politou? Tady je ta polita. Vybíráš stovku? Mám drobný, ale tím chodíš. Dobře. Kolik to stojí? 260. Ne, 160. Jo, jo, jo. Musím tady tedy ještě napomenout předsedu SPF, že nezdůraznil zahraniční člen SPF. Ano, ten věčný členem. Takže vy, co nejste členové SPF, byste se měli stát. Se zavol zastal si svému. Je pravda, že jsem to na sebe prodal. Myslíš, že 10 korun? Když máš 10 korun, tak no, tak, bude to jedno, slunáme to a bude to... Na co jsme obolili přece. Jo, 10? Jsme všechno tak, vydělali, Alpíne. Můžu takhle? No, pardon. Jo, jasně. Takže, dobrý, to je jedno. 40. Ty mi to dáš takhle, jo, pěkně. Mě to nejde napřed. Jo, tak jo. Kolik je to? To bude jaký rok? To je 90. Ne, 90. Jo, 110. 110. 110, bylo 50. Možná to bylo na začátku 90. Takhle nějak, no. Jsi drobný ještě než. Dobrý. Takže knížka ještě je, kdyby někdo chtěl. A jestřáb, jak to dostal, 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 j